Tak přátelé, připravíme se a pojedeme, ano? Tak, kamera jede. Úsně. Aha. Ať! Já jsem vdaná a jsem za to velmi šťastná. Můj muž má dneska 40. A věřte mi, a to vám potvrdí moji kolegové, kteří tady někteří jsou se mnou, že ho vnímám jako to nejdůležitější ve svém životě. Jako oporu pro to, co všechno dělám. A to, že jsme manželé, je pro mě nesmírně důležité. A zkrátka chci, aby tohle měli možnost zažívat i jiní. Co je na tom tak nepochopitelného? Stop, můžete rozsvítit. Tak co, soudru plukovníku? Tak já nejsem filmař, to víte, ale to děvče, tedy, opravdu, mně se to zdá hodně působivý. To je jenom filmová zkouška zatím, to jsme točili na normální formát, černobíle, ale film, to bude cinemaskop, to bude barva, to bude širokouhlý, to bude paráda, soudru plukovníku, tohle to jsme točili tady za Barandovem v dekoracích pro úplně jiný film, provedli vás tady, ukázali vám to všechno. Jo, já jsem viděl všecko. A co ona? No, mně se zdá být dobrá, ne? Dobrá. Ta je výborná! A mám to v sobě. A jsem taková prostě od svého dětství, možná dospívání. Takže se nechci měnit. Stop! Dejte si trochu záležet, ano? Já nechci být marketingový produkt nebo člověk, který prostě naslouchá tomu, že je potřeba tady tohleto říkat takhle uhlazeněji. Já jsem měl jít k filmu. Říkám diplomaticky taktně, když je to nutné. Ale zároveň si myslím, že právě na takovou tu přehnanou obezřetnost, to, aby jsme vlastně ty věci jako zjemňovali a uhlazovali, pak ta společnost může také dojít. Právě proto, že není pak schopná rozlišit dostatečně to zlo od toho dobra. A stop, myslím, že tohoto je důležité. Stop. S filmováním nejsou potíže milostivá paní, ale s lidma, který se kolem filmu motají.